Ahoj, jmenuji se Renáta Kocourková, je mi 22 let a jsem z Jičína. Tak já si myslím, že jsem v celku obyčejná holka, ale mezi mé takové výrazné vlastnosti možná patří hodně cílevědomost, píle, hodně silná vůle a jinak jsem společenská, myslím, že i docela zábavná a inteligentní. Tak tam si myslím, že je to právě naopak. Hodně lidí, co mě nezná, si myslí, že jsem taková nafoukaná, že mě nezajímají jako jiné věci, než je třeba malování se, oblíkání se. A když pak právě řeknu, co třeba studuju, tak většinou koukají na mě. K aerobiku jsem se dostala asi v 5 letech, začínala jsem sportovní gymnastikou ve 3 a pak mě mamka přivedla k aerobiku a od té doby vlastně už se mu věnuju nějakých 17 let. Tak jde to velmi těžko, já musím říct, že první 2 roky právě jsem se aerobiku kvůli škole moc nevěnovala, ale právě soutěž Miss Aerobik mě tak zpátky trošku nastartovala, takže se opět snažím tomu dávat maximální svůj volný čas. Samozřejmě přednost vždycky dostává škola, vždycky to tak bude, ale když je volný čas, tak se snažím zajít si třeba na hodinu aerobiku nebo do fitka. Tak já jsem si vylosovala Karla Nocara, je to házenkář, takže já jsem úplně nadšená, protože i v dotazníku jsem vlastně uváděla, že mezi mé, dá se říct, i záliby patří fandění našim jičínským házenkářům, takže jsem moc spokojená. Tam je to právě úplně naopak, já jsem spíš na takový ty klasický ženský sporty, ale ráda se na to podívám, ale moc jako tomu neholduju. No, jsem tam si zahraju v létě volejbal, ale můžu říct, že jsem spíš antitalent na míčové hry. V soutěži Miss Aerobik mám číslo 7 a hlasovat pro mě můžete na stránkách missaerobik.cz.